Je to úžasný projekt a jsem moc ráda, že zrovna Nestlé je lídrem takového projektu, kdy pomáhá mladým lidem se zapojit co nejrychleji do pracovního procesu, do trhu práce. My dnes v Evropské unii bojujeme s nezaměstnaností mladých lidí a potřebujeme jim ukázat, jaké možnosti jsou na trhu práce. Potřebujeme vytvořit jejich dovednosti, naučit je to, co trh práce opravdu potřebuje a vyžaduje do budoucna. Takže tohle je nejlepší možnost, jak jim ukázat a jak propojit právě trh práce se systémem vzdělávání. Pokud bude možnost i pro politiky z evropských zemí a z Evropské unie navštěvovat takovéto konkrétní projekty, vidět, jak fungují projekty v praxi, tak určitě se z nich stanou velcí podporovatelé a je to otázka toho změnit vůbec mentalitu, podporovat vzdělávání, které je propojeno s praxí a ptát se těch, kteří vytváří pracovní místa, co budou potřebovat. Pomocí programu Nestlé Needs Youth, Graduates program, trainee program a program pro učně. Přináším to nějaké mladé talenty, s kterými dále pracujeme, které o nás obohacují a budoucí spolupracovníky. Je to určitě kvůli tomu, aby ty mladí lidé získali praxi, aby měli představu, jak to vypadá v reálném životě a podle toho se i přizpůsobili ve škole. Vďaka stáži v Nestlé som sa naučila doplňať moje teoretické vedomosti praktickými, ktoré sú veľmi dôležité pre život. Určite mi to pomôže, pretože každý následovný zamestnávateľ už bude pozerať, že mám nejaké praktické znalosti z reálneho života, nie len z vysokoškolského štúdia. Myslím si, že trend, ktorý nastolila firma Nestlé, je veľmi dobrý a myslím si, že keby aj ostatné firmy a takisto vlády sa nejakým podobným príkladom riadili, že by to bolo veľmi vyhovujúce pre mladých.